Bylo nic proti ničemu. Ale nemám zápalky. Zápalky mám. Betel nebo doutníček. Zde prosím betelový oříšek nakrájený. Zde prosím pepřový list a vápno. Zde prosím pro gurmány chili. Zabalíme, bagujeme, dodává Alma Mater. A nebo jsem dostal ještě nabídku tady papů. Prosil bych detail. No. A to je pickle čaj. Nakládané čajové listy s oříšky. Velice chutné. Čaj zde prosím. Hnědý, čaj hnědý. Velmi chutný. Mimořádně. Mimořádně chutný. A teď ten doutníček. A zápalky. Dík. Zátiší. Zátiší s betelem. Z betelesku blesku. Pojď dál.